Tak jo, čau to lidi. Dneska jsme tady v opuštěné horské chatě. Máme tady jenom vstup, tak uvidíme. Radši za sebou přivřem. Tak. Necháme světlo. A koukneme, co je tady. Jsou nějaké zavřené dveře. Tady nějaké umyvadlo, dres. Pěkné. Tady bylo nachlazení piva, a jsou ještě hrušky od beček. Doufám, že tady nikoho nepotkám. Tady byl bar. Dobrá, zkusím napojit ten spodek. Tady něco bylo. Jsme obešli. Lustr, už mi to rozmontoval. Koukejte na ty malby. Nějaké na prach. Bar vypadá pěkně. Pojďme dál. Tady jsou jenom záchody. Elektroinstalace. Tady se někdo díval na výstup. Výdej jídla. Nějaká tiskárna. Tady musela být kuchyň. Zajímavě pokreslené dveře. Nějaké papíry. Tady se podíváme potom. Pojdeme ještě ten spodek. Zase nějaké záchody. Vypadá všechno v hliníku. Tady je ta kuchyň. Už tady nic moc nezbylo. Zajímavá místnost. Boiler. Tady je ještě špalek na maso. Co by za to, který řezník dal? Nevím, samé kachličky. Tady vypadá na vodu něco, boiler. Kotelna. Smrdí to tu kouřem. Vypadá nějaké vyhořelé. Kotel už je asi pryč. Au. Tady jsou nějaké skříně. To slovit to světlo. Nevím, jestli to půjde přečíst. Nějaká umělá kytka, věnec. Hodně zajímavé. Nějaká místnost. Tady byl asi hlavní přívod. Možná by elektrika ještě fungovala, kdo ví. Dobrá, koukneme ještě tam do oku.
Ne, tak tady ne. Kde to bylo? To bylo až tady. Tady vypadá schodiště nahoru. Jsem myslel, že je to kamera. To byl taky jeden ze vstupů. Dobrá, pojďme nahoru. Tady zřejmě byly pokoje. Ta kamera nevypadá. Ani čidlo. Pokoj číslo 7. Vypadá společné záchody, sprchy. Tady vlastně někdo dělal nějakou zkoušku. Z čeho to je? Jak vypadá podlaha tak? Vesměs to vypadá prázdné. Aha. Ukážu vám to potom ještě zvenku. Aha. Zkoušeli dokonce i překlad. V jakém stavu je. Vypadá, že to tady nechci uspravovat. Těžko říct. Každopádně je tu ještě jedno patro. Zase elektroinstalace. Tady tu vypadá nějaký větší pokoj. Tady už někdo sejmul trubky. Tady vypadá, že to bylo zadělané, někdo to rozkopal. A tady celkem pršelo. Odněkat. Pokoj číslo 1. Ještě pěkné lustry celkem. Nemá cenu vám ukazovat všechny pokoje. Tady byly zase sprchy. Záchody. Jo, na druhé straně jsem byl. Dobrá, zajdu na další patro. Tak jo, další patro. Já myslím, že to tak jenom proběhnem. Vypadá to celkem stejně. Je něco bílého. Radiátor má někdo nachystaný. Zase záchody. Zajímavá výmalba. Tam je ještě mucholapka. S moukama. Zajímavé dveře. Dobrá lidi, ještě tady máme jedno patro, takže za chvíli. Tak řekl bych, že tohle je poslední patro. Tady máme nějakou větší místnost. Versotové kuličky. Vypadá versotiáci, že tady chodí. Taky nic, radiátor tam ještě je. Záchod zachovali. A tady je dřevěná podlaha. Sprchový kout.
tady to mi připadá jako nějaký byt správce, těžko říct. Kalendář 2017. Tady by se dalo dostat na půdu. Ale není jak. Tak teďka ta podlaha byla celkem měkká. Tady to bylo taky zazděné. Vypadá záchod, že byl někdy. Otevřené okno. To je ta velká místnost. Kuličky na Airsoft. A poslední místnost. Taky by se dalo dostat na půdu, ale vypadá nějaká zajímavá malba. Dobrá lidi. Ukážu vám to trošku ještě zvenku. A kdybych na něco narazil, tak se na to podíváme. Tak jo, jsme tady venku. Toto už jste viděli. Kouknu ještě tady. Vypadá nějaká psí bouda. Tady vám to ukážu takto, vzadu jsou baráky. Tak nechci provokovat. Jak vidíte, houpačky. Bylo tady další chaty, si myslím. Teď tady toho bylo víc. Dneska už bohužel. Jo, takhle to vypadá zvenku. Dobrá lidi, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like, sdílejte, napište něco do komentářů, co vás zajímá. A někdy zase příště. Čau.